navigátor Jakub Kunz. A když vzpomeneme trošku dále do historie, tak před 9 lety Hustopečí skončil třetí. Stejně mu samozřejmě hodně štěstí. Martin Vlček, Jakub Kunz a jejich Hyundai 20 RS. Vstříc prvním kilometrům. Thank you.
Jsou to další velmi důležité body do tabulky. A když si vezmeme, tak Martin Vlček vlastně do ústopečí přijížděl jako třetí pilot průběžné tabulky. Takže Martine, ty body, co jste tady získali, ty se prostě hodí, předpokládám. Se stále v souboji o bednu v České mistrovství. To se myslím ještě nikdy vám nepodařilo. To já už jsem tak starý, že si to ani nepamatuju, takže opravdu nevím, ale samozřejmě jsme rádi za každý bodík, který jde urvem. A tady na této soutěži teda to bylo obzvlášť náročné. Já tady se prášil jak při rekonstrukci starého baráku, to bylo šílený. No mě každopádně zajímá, vy jste někdy, slušně, že v Českém Krumlově jste měli odstup od prvních nějaké 3 sekundy na kilometr a tady to bylo nějakých 1,5, 1,6 sekundy na kilometr, tak buď se výrazně zlepšilo vaše auto, buď jste se výrazně zlepšili vy, nebo vám mimořádně sedla trať, tak která z těch 3 variant platí? Já mám čtvrtou, spíš už potřebujeme psychologa pomalu, protože opravdu se jede tak rychle, že už si takzvaně loktem držím koleno, abych náhodou neubral plyn a to už je lepší do slívku někde. Každopádně moc pěkně se na vás koukalo, děkujeme za to, že jste přijeli do ústopečí, gratulujeme získaným bodům. Na celkově 8. místě se umístila posádka, která oproti svému startovnímu číslu